Tak utkání dvou vyspělých týmů z mého pohledu obě dvě mužstva takticky velice dobře ten zápas dneska zvládli, těžko se dostávalo do koncovky. První půle byla z obou dvou stran opatrná, my jsme zvolili pressing a nepustili jsme Králice vůbec do hry a ty vlastně první poločas vůbec se nedostali k naší brance až na pár standardek, takže ale chyběla nám tam nějaká invence a nějaký moment překvapení, takže tam moc šancí nebylo. Druhou půli už i vlivem toho, že ty hráči byli unavenější, tak se tam dělalo víc prostoru a myslím si, že jsme měli 100% šanci vlastně Milanem Čápem, kdy jsme nastřelili tyčku. Z mého pohledu to byla výhoda, nevýhoda, že jsme mohli kopat penaltu, nevím, ten zákrok jsem neviděl, ale podle mě to byla penalta a pak jsem měl ještě takové dvě šance, kdy jsme zvolili střelu a to zakončení nemělo kvalitu, takže z toho pohledu si myslím, že remíza zasloužená. Obě mužstva nechtěla dneska prohrát. Myslím si, že Králice si přijeli pro bod a s bodem odjíždí spokojený. Tak pro nás asi dobrý bod dneska, protože si myslím, že soupeř byl lepší. My jsme hráli vyloženě na bod dneska, snažili jsme se nedostat gól a myslím si, že jsme to docela zvládli. Říkám, pro nás teď bude důležitý vyhrát doma, potvrdit minulý zápas, kdy jsme se nám to podařilo a prostě snažit se získat 3 body. Tak já to viděl tak, že jsme měli víc ze hry, větší tlak, ale super dobře bránil, dobře se posouval v bloku a bylo to o tom, kdo dá gól a bohužel asi tam byla možná penalta, ale gól nepadl, takže to skončilo 0-0. Tak já si myslím, že Třeboradice byly lepší, asi pro nás je ten bod spíš víra, protože Třeboradice měla víc šancí, drželi balón, sám ho nepučovali a jak říkám, jsme si asi víc než bod nezasloužili. Byli jsme sem s tím, že jsme chtěli budovat, ale když se ten zápas promítnul, tak asi víc jak bod jsme si ho opravdu nezasloužili. Třeboradice byli fakt lepší. Byli jsme, myslím, lepší, nedali jsme šanci, skončila ta největší na tyči, myslím si, že jsme si zasloužili vyhrát. Takticky z obou stran, asi ze zadu, nezáživný fotbal pro lidi, ale hosté si přijeli pro bol, získali ho. My jsme bohužel 2 ztratili opět doma, ale udrželi jsme 0 a aspoň něco pozitivního na tom. Tak já bych to zhodnotil tak, že to utkání bylo by víceméně vyrovnaný, hrálo se nahoru dolů, každopádně ta hra z naší strany byla po taktické stránce tak, jak jsme si řekli, akorát ten přechod do té útoční fáze byl prostě špatný. My jsme ten balon neudrželi dlouho na nohách a hodně jsme o něj přicházeli a to je ta bolest, kterou my máme, že prostě se to furt točí kolem toho, že podržíme balon, dáme do nohy a pak ho ztratíme, ale já jsem říkal, já jsem za ten bod rád, protože jako já klukům říkal, že to nebude vůbec jednoduchý, protože Třeboradice mají dobrý tým a to žádný tým nemůže koukat na ty, co jsou pod ním a podceňovat to, protože to je momentální nějakým stavem hráčů, zdravotním stavem a to se prostě o to odvíjí. To, jako ta sezona není uzavřená, to se všechno může změnit a proto říkám, ten bod tady byl velice cenný a pro mě osobně to bylo takový jakoby smutný v tom, že tam mám hráče, jak Jirku Drbouta, golmana, tak bývalýho hráče Kunratic, Petra Viktorína, to jsou pro mě kluci, který prostě jsou fotbaloví a mám k ním nějaký vztah, takže prostě pro mě to bylo takový, že je to akorát, 0-0 je akorát a říkám, že my se musíme posouvat vejš, ale tím, že budeme dělat věci důsledně tak, jak máme, ne, že prostě si budeme jenom o tom povídat a vlastně nic z toho nebude, ale říkám, bod dobrý, každopádně teď nás čekají doma zápasy a my na to musíme zapracovat, ale myslím si, že se to divákům mohlo líbit. Škoda, že nepadly góly na jedné a druhé straně, aby to bylo trošku zajímavý, ale pro nás bylo to líp, takže boty vezeme domů a myslím, že je to spravedlivé.